Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího videa. Dneska jsem tady zase sama, protože tady máme Tycoon. Respektive, pamatuji si, jak jsem hrála takový Monkey Tycoon, kdy jsme museli mít různý druhy opic, nebo barevní různý opice a já jsem je nazývala slepicema místo opicema. Tak dneska tady mám krávy. Zní to divně, ale máme krávy. Budeme tady sbírat mlíko. Já jsem si hned na začátku tady vzala jednu krávu, respektive tu, co je zadarmo, že jo, jak jinak. Ta už mi teda tady dává jedno mlíko. Jedno mlíko. Přímě zase si nepamatuju, jak to všechno funguje. A jo, tady to dávám. Jasný, tady to všechno vydám to mlíko. Oh, to je hustý, čuč se na to. Jestli jste někdy viděli, jak dávají mlíko z těch krav a pak když to mlíko v těch úplně hektolitrech, nevím kolik má ten jeden prostě vagon, ne vagon, velká cisterna, kolik má litrů mlíka a jak to někam se dávají přes nějakou trubku. No je to celkem fascinující, někdy si to najděte, jo, je to cool. Teda bych s tím třeba pracovat nechtěla, ale jí musí to být asi jako zajímavá práce. Ježišmarja, mám. Jo, oni celkem, ty krávy jsou celkem drahý, ne, že ne? Tím pádem tady asi budu teda trošku nějakou dobu farmařit, to se hodí. Farmařit a sbírat mlíko v těle těch krásných dřevěných kýblech. A budu ho nosit, protože oni jsou ty krávy dost drahý, takže ono to jako zase nějakou dobu bude trvat. Ale cool, že tady zase máme napsáno teda, kolik, jaká ta kráva je a jaký mlíko dává. Na tady i čokoládu. Jahodový, ok. I dokonce vodu tady dává. Vážně dává oheň? divný. asi určitě takhle daleko se nedostaneme, ale nějakou dobu bych to chtěla hrát, tak uvidíme, kam se až dostaneme. Vzala jsem si i na pomoc tady naší Zoe, ne, respektive otravovala, chtěla jít nahoru. Takže teďka tady slyšíte možná nějaký volizování, kdyby nahoru, sorry, je to pes, který rád volizuje. Mám už 3 krávy, takže už jsem se trošku někam posunula, už je to takový lepší, už dostávám mnohem více mléka, ale furt to není ono, že jo, co si budem. Možný je jakoby zase fajn, že to je takový ten tycoon pohodový, sice už je nějakou dobu venku, vím o tom, ale já nejsem zrovna ten člověk, který by jako šel hrát takovýhle hry sama, jo, nebo respektive mě to strašně dlouho trvá, než vůbec jako jdu něco takovýhle hrát, ale řekla jsem si, ok, proč ne, že jo, zase po dlouhý době by to mohlo být fajn. Očividně Zoví dost chutná můj stůl. Je dobrý? Je dobrý? Asi jo. Asi je dobrý. Spíš tady mám video o tom, že Zoe nepej mi můj čaj. Ten je můj. Máte taky takového toho psa, který je spíš jako kočka, který rád prozkoumává věci, protože Zoe taková přesně nech mi můj čaj, já vím, že ti strašně moc chutná, ale nepiju. No jo, no. Zoe? Hello. Zoe? Už je i na stole? Jako fakt? Zoe? Nech mi ten čaj. Co děláš na tom stole? Vy jsi mohla když už tak sednout, abych mohla dál hrát. To bude asi nějakou dobu, než ona tady bude prozkoumávat. Čekám, kdy zase něco schodí, možná můj džus. Já si tady pozbírám mlíko, abych zase mohla vydělávat, protože už mám, aspoň můžu si pořídit vlastně 4. krávu. Zoví, hele, tady. Zoví, tady koukej, tady koukej, tady koukej. Tady máš mlíka, ty musíš na ty koukat. Ty musíme sbírat, ne nic jiného. No, myslím si, že to byla fajn taková vsupka, ale už nahoru nejdeš, už tady budeš hezky se mnou sedět. No jo, volně svým mě, ano. No zatím u krávák jsme se tady nic moc nedozvěděli, možná bych jich měla koupit víc. Mám jich 5, kdy se mi změní, až budou čestou, ok, tak to musíme hned napravit a mít čestou krávu, aby se mohli mít čokoládovou krávu. Ta by se podle mě hodila na do továrny Willyho Wonky, protože to měli asi jednodušší s děláním té čokolády, možná. Už se na mě napijou lidi, je 11:15, prosím, my nejsme ve škole nebo co? Takže by mi to vadilo, ale sakra! Ok, no tak jsme se hezky pozdravili. Zdravím. Jestli jste ve škole a hrajete Roblox při hodině, při přestávce, i to se mi stává. Znám určitý lidi, kteří to dělají, tak to nedělejte. Já chci 6. krávu, jak ji mám spojit? Teď máme 2, 4, 6. Jak to, že už nemám? Já chci 6. krávu? Počkej, to jako musím ještě tady zmáčknout. Oh, máme živá, jo, máme čokoládovou krávu. Takáž, taková stračena. Teda předtím byla taky stračena, jo, chápeme se. Ale je hnědá. A pak má čokoládový mlíko, čo to tady, tady, tady je čokoládový. 8 dává. Ok, tím pádem plus 2 než ty bílý krávy, nebo klasický krávy, který dávali klasický bílý mlíko. Přijde mi, že možná ten Monkey Tycoon s těma opicema tak šel rychlejš, nebo respektive mě to aspoň teda tak přišlo, že tady ty krávy jsou takový jako
pomalejší, možná se mi to zdá, možná proto, že předtím mě to asi víc bavilo, teďka už to není takový jako ta opičí farma v podstatě. Kraví farma není nic moc, protože vypadá jako kráva, kdyby byla taková ultra čupr divná kráva, to by bylo něco jiného, ale tohle je taková klasická kráva, ty opět se tam vypadaly fakt divně, takže možná to bylo asi pro mě asi hezčí. A ještě k tomu, jak tak koukám, my vlastně dáváme mlíko do tohletoho, a nevím čeho, filtru, budeme říkat, že to je třeba filtr. A on to dává sem do tohletoho, do týhletý věci, barelu, nebo nevím. A my to vlastně, jak i tady dáváme nějakých speed plus, tak i vlastně tady dáváme speed plus. Tím pádem já bych si, jako zase nechci tady utrácet takový jakoby prachy, protože ono to stojí celkem dost, jestli mi rozumíte. Tak jo lidi, posouzení, která kráva je zčí? Která kráva je zčí? Jako ta černá, jo má oči tady, hnědý oko tady má, jsem si říkala, jestli náhodou není slepá. Teďka jsem si chvilku šetřila na dvě krávy, aspoň teda ty dvě, jo, protože ono to je celkem fakt jako dlouhý. A už máme krásně se čtyři, už to vypadá zase líp. Jo ne, že ne, musí se ne... Víte, co zase udělám? Udělám si krávy úplně tady všude, jo, vy to nevidíte, koukáme na myš, jo. Udělám si krávy tady úplně všude, aby zase dávali takhle ty mlíka úplně všude. To se mi vždycky strašně líbí, jak to jakoby jde ze všech stran a je to tak jako plný, nebo vypadá to aspoň plně. Vlastně vy, když se tady nudíte, tak můžete tady skákat i nějaký obíčky, to by se mohli zatím. A ty tam krávy teda dojej mlíko, sice je pravda, že kdo je sakra obsluhuje, no to je jedno. Můžete mi tady skákat obíčko nebo někam se dostat, že jako bylo by cool, kdyby tam jako něco bylo, nějaká odměna. Chápeme se, že když už tady jako skáčete a vlastně splníte to, teda pokud nespadnete dolů. A co jsem tak poslouchala tu hudbu, co nám tady jakoby hraje, tak on to je nějaká symfonie, já nevím, těch houslistů. A říkám si, sakra, proč u takovýhle tycoonu obecně s krávama hraje něco takovýhleho. Nevím, je to divný, to jako kdybyste těm krávám pustili Mozarta. Je divný. Se blížím teda pomalu nahoru a jsem na... Berinka? Mohlo by tam být něco dobrý. Krát dva mlíka. To je dobrý, to bylo celkem dobrý. I když sice jako jenom na minutu a půl. To není moje. Kde jsem já? Kde jsou moje krávy? Počkat, tady, tamhle. Tamhle, vedle. Že jo? Má koušek, jo. Dobrý. To ještě najít svoje krávy, to je těžký. No nic, jdeme se brát tyhle ty mlíka, který nám tady dali teda naše krávy. Tak se to celkem vyplatilo tam jít nahoru, teda teďka už jich mám fakt hodně. Ale určitě se to asi víc vyplatí vlastně tam, i když nevím. Co myslíte, jestli to tam jakoby funguje pokaždé, když vylezete nahoru? A nebo jestli to má třeba nějaký omezený, ne že počet, ale třeba se to dá znova za, nevím, hodinu. Zítra. Víte, co myslím? Jakože takový ten, jakože, ty bylo tak teďka ty mlíka jedou. Jak to je plus, teda krádva, takhle, krádva. Tím pádem pořídíme krávy, ať můžeme zase, ano, už máme krásně, ještě nám tam teda budou chybět, kolik, ještě čtyři budu muset pořídit, abych měla teda celou tuhle tu stranu, tuhle pravo. Ježiš, to je kulek tady se dvou stran. Teď už to vypadá, že to je v celku dost plný. I když opakem je pravdou, moc to plný teda není. Tamhle jsem to trošku zasekla, takže možná bychom to mohli od tu dvacku jakoby zvýšit, ať to má speed. Dobře, koupili jsme tři. Ok, to jsem zrovna jako nechtěla, protože čekala jsem, že na to budu muset stoupnout znovu, ne, že se mi to hned strhne. To se mi taky moc nevím. Vlastně mě okradli. Dobrý, už zase teda mlíko nemáme. Krát dva, což je škoda, a mě už se nahoru jako upřímně nechce skákat, takže to nechci ani zkoušet, i když jako asi bych to měla zkusit. A máme tady i statistiky, že už mám 11 krav skvělý. Udělala jsem 1820 mlíka, krát 3, krát, ok, 3 za sekundu a 15, to je v celku dobrý. Na začátečníka je to dobrý. Další můžu mít, ok, 5 čokoládových potřebu, budu mít jednu, ok. Tak to určitě rozhodně dnes nebudu mít. Možná to tady trošku ještě zvýšíme tady, ten speed, jenom, jo, už to tam je 4, protože jako je to v celku, já tady mám 5 kilo a já to 5 kilo potřebuju, takže ono to je celkem pomalý, přiznám se, je to pomalý, ale koupíme teda další krávu, zase, tyjo, teďka jsem chtěla říct slepici místo krávy. WTF? Příště to bude koza, nebo nevím. Slepice moc nemám ráda, nebo respektive jo, jsou fajn, že vám dávají vajíčka, ale nemám ráda, jak furt kvokaj, jakože furt, kohoutí jsou ještě horší. A teďka, pokud víte, tak my se jako za do roka budeme stěhovat do baráčku svýho a na jedné straně máme slepice a hned i na druhé straně máme slepice a je to
jak orchestr slepic, je to jazz, ale jinak je mám ráda. Ale je to hrozný. Už nám chybí poslední dvě krávy, které bychom měli tady dokoupit do řady. Už teď to vypadá velmi plně, co se týče mlíka, který vždycky jakoby vyprodukujou za sebe. Co to je divný. A tak. A třeba co mi přijde fascinující, to jako ne, že ne, tohle bych třeba řekla, že by se ve škole mělo učit, ale vůbec si nepamatuju, že by nám to někdy řekli. Kráva má vlastně mlíko, jenom když má telata, což je strašně fascinující. A dozvěděla jsem se to nedávno. Jo, je to divný, ale ve 23 letech jsem se dozvěděla takovouhle zásadní věc. Ve filmech vám to neřeknou, v seriálech taky ne, a ve škole taky ne. Máme všechny krávy, tak nakonec se tam vyšla jenom jedna, ale máme všechny. Koukej, počka, tak asi to hezky koukneme a jak teďka vyprodukou to mlí. Ježíš, no tak to je krása. Teďka mi je celkem líto to zničit za ty hnědý krávy, respektive čokoládový, ale ono to jako hold prostě potřebujeme. Máme dvě čokoládový a tři klasický mlíko. Teďka si říkám, jestli to byla dobrá investice, určitě ano, ale zároveň předtím to vypadalo líp. Řekla jsem si, jdu to vyskákat ještě jednou, snad tam znova bude, respektive funkční. To by se nesměli spat, tak ještě jednou. Očividně jo, pokaždé, když tam vylezete, tak to vlastně máte a máte krát dva, takže cool. Já jsem to rovnou teda vzala, rovnou si tady sebru tohle mlíko, který tady je tak jako divně staklý, ale aspoň mám hodně mlíka. Tím pádem rovnou koupíme dvě, dobře, jednu krávu a teďka druhou krávu. Krása, krása, krása. Vyplatí si to 100% tam chodit. I sice je to takový otravný, že jako tam musíte chodit takhle, ne že často to ne, ale že aspoň musí se nechat, že aspoň se nenudíte při tom, když chcete teda tohleto hrát, že fakt můžete chodit jakoby tam. Ale zase, myslím si, že když už tam půjdete třeba po čtvrtý, tak už to bude takový otravný dost. A teďka ty mlíka teda hodně padají. Máme krásně tři čokoládové kozy. Kozy, nejdřív slepice, teďka takta, koza, krávy, máme tři čokoládové krávy. Přiznám se, já moc kakao obecně, kdybychom vzali kakao, anebo čokoládový mlíko. Já nepiju. Mě to strašně smrdí a nechudná mi to, to samý jako třeba čokoládová zmrzlina, to mi taky jako nejde, nebo takhle, takže těším se, pokud získám teda už jinou krávu, tak to bude asi mnohem lepší. Nevím, prostě mi to nechutná, já doufám, že nejsem jediná, sice jo, vždycky na mě na základce nebo kdekoliv jinde i Venda, tak na mě vždycky úplně měli, jakože co? Jsi nějaká divná, ne? Ale já nevím, mě to prostě nechutná a smrdí mi to, takže miluju klasický normální mlíko. To jsem dřív pila hodně často, teď už jako jsem tam, si jednou za půl roku si dám hezký celý jenom hrnek mlíka a mám to strašně ráda. Takhle jednou za čas, ne, že bych to teda pila úplně jako hefek tolik trech. A třeba co zase nemám ráda, je teplý mlíko, to je hnus, pardon, kdo to má rád, je to strašně nechutná. Studený hezky musí být vychlazený, popřípadě poková teplota, ale to taky jako není nevždy dobrý, jakože fakt na tom musíte mít jako chuť na to mlíko, abyste jako vypili klasickou nějakou teplotu, ale jedině vychlazený miluju. Nevím, já si říkám, že tohle bude strašně krátký video, protože já tady nemám vlastně co komentovat, nebo chápeme se, už vám tady mluvím i o čokoládovém mlíku, co už je taky trochu divný, ale já nemám co tady k tomu jako povídat, prostě je to tycoon. Věřím tomu, že když byste to vyhráli, tak si stejně jak pustíte film, seriál, písničky a hrajete nebo kecáte, nebo většinou si to ani nezahrajete, chápeme se, ale někdo se takový najde. Já když už, tak bych si teda k tomu něco pustila a jela bych. To už jsem říkala dost často, jako v nějakém simulátoru nebo i Tycoonově, prostě úplně cokoliv, že prostě mi tam chybí něco, na co bych jako se víc zaujala, než jakoby na tu hru, jo, protože je to takový, chodíte jenom tam, zpátky, trochu doleva, tam, zpátky, takže to není nějak moc záživný. Doufám, že to máte taky podobně, protože bych se zase připravila divně, ale myslím si, že určitě hodně lidí z vás to takhle má. Takže tak, tady ty o tom mlíko prostě jede strašně pomalu, takže já tam skoro, když bych to teďka dala dohromady, tak mám tisícovku, takže bych mohla koupit toho mega hodně, ale zase nechci tady utrácet za blbej speed, když radši si za to koupím tu krávu. Takže já bych to tady ukončila, bude to kratší, takový zajímavější, pokud jste to dokoukali až sem, tak gratuluju, aspoň zase dozvěděli o mě něco nového, pokud jste to už teda nevěděli. Myslím si, že jsem to už někde zmínila, ale tak. Doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme příště snad u zábavnějšího videa, co si budeme. A mějte se krásně a čus.